Teď jsem našel něco s IDčkem 23. Co vypadá jako ryba. I s vokem. I s vokem. Prostě vypadá to jako ryba. Nějaký jalok. Ale může to být něco jiného. Teď jsem našel něco s IDčkem 21. Co vypadá jako domeček. A to otočíme z druhé strany. Tak to je jako, že tady roste nějaký obilí. Nebo něco takového. Nebo že to je nějaká došková střecha nebo domeček přímo doškovej. Nevím, co to je. Tak jsem na novém políčku. Já tady teďkon mám, nevím přesně, jak se to jmenuje. Je tu 20, je tam napsáno České dráhy. Elektrické dráhy. Tak jestli to je nějaká pamětní mince nebo nějaký žeton. Tvrdý jako beton. Tady nález, tady se na to podíváme. To je nějaká medaile, nějaký kříž. Něco tam přečtuje Liberty, asi svoboda nebo něco. Takže to musím pak až doma nějak identifikovat. Takže nevím vůbec, jaký strany i na to. Na to kouká A, tak to bude obráceně zrovna. Nápisy jsou takhle. Tak uvidíme, co to je za čas. Asi medaile nebo vyznamenání. Teď mám další minci s krásným IDčkem 13. To je jednoheler, ale v perfektním stavu 1895. Ten vypadá fakt dobře. Ta zadní strana. A teď těsně předtím jsem s IDčkem 17 kopnul zase dvojfiler. A ten je taky v dobrém stavu. Ten fakt vypadá taky dobře. Si to takhle otočíme. Tak vypadá nádherně teda. Tom z toho radost. S IDčkem 15 jej mám docela hezkou plombu. Většinou plomby teda moc netočím, ale tato je hezky i čitelná. A asi je cizí. Že není, tady nejsou tam český nápisy. Nějakých těch mlejnů. A nebo se mohu mýlit. Jako další nález IDčkem 24. Tady máme tohle. Ježi, tam je asi na obrázku kůň. Si to vidím dobře. Jestli to je nějaká kšanda, nebo jestli to patří k oblečení, anebo k výstroji na koně. Nevím, to docela těžký to je. To první nález, jsem to kopnul, je teda trošku bahno. My se na to podíváme, jak je to nějaký odznak. Pokusím se to trošku očistit, tady jsme se na to mohli podívat. Tak, tohle ten odznak Šesokolského sletu v Praze 1948, jestli to vidím dobře, tak měl IDčko 24. Tak vypadá zezadu.
Máme tady první povrchovku. 23. Když se na to takhle podíváme zblízka, tak je tady takhle vidět mince, jak tu sedí. Takhle si ji vezmeme. Samozřejmě to vypadá na, je to hliník, socialistická mince asi. Když se na to podíváme, je to klasický desetníček, hliníkovej. No, tak ten rok tam čistit asi nebudu v tomhle, ale co bude, jako určitě 53, 56. Tak jsem to prohráb. Je to 1954. 1954. Tak, jako další signál, tady máme asi 5 cm pod povrchem. Jsem to kopnul. Dějte se, jak to skáče. 29, 27 až 30 až minus. 20, 29 ustálíme. Když se na to půjdem podívat, když jsem to kopnul, jak je to docela velká mince. Nebo mince větší. To je tak zaprasená. Samozřejmě nevím nic, tak já to trošku očistím a podíváme se na to. Tak sice se mi to trošku podařilo očistit, ale stále nevím, co to je, protože ta druhá strana vypadá ještě hůř než ta první. Navíc začíná pršet. A tady dole se rýsuje asi pětka. Já ten nápis ani nepřečtu, takže jestli to je. No, řekl bych, že to je německá mince. Trošku tady prosvítá, jako by to bylo i stříbrný. Tak je to možný. Kdyby to byla pětimarka. No nevím, musí se to fakt očistit. Tady na místě to nejde, radši to nebudu nějak kazit. No, hele, uvidíme. Uvidíme, ale vypadá to jako ten švabach, to písmo trošičku mě to tak připomíná. No, uvidíme, ale začíná fakt pršet, takže to budeme muset asi tady dodělat to políčko. Je to dobrý. Teď jsem tady udělal dvě díry. Tady byl bordel v této díře. Tady bylo víčko od zavařeniny. A tady jsem vykop hned vedle. Nějakých 40 cm vedle. Tady byl pěkný signál. To jsem jenom nakopal. A tohleto jsem si schoval na vyhození. A tady máme hezký signál. Teda úplně luxusní. 34, 35, 32. To si společně dohledáme. Doufám, že to nebude z toho líčko odlahové, protože to má taky kolem 30. Tak si zvedeme dohledávačku. Mlekneme se na to. Bylo to tak 3 cm pod povrchem. Ale tady mám to někde blinká. Tady už něco vidím. Je to něco kulatýho. Je to kulatý. Což je dobrá zpráva. Není zase bordel. Když je taky kulatý to víčko. Podíváme se na to. Je to doufa mince. To je úplně zaprasený. A celá velká. Je. No, je to mince.
Je to mince. Vypadá, že by mohla být fakt dobrá. Vypadá to zase na německou minci. To je nějaká hlava. Už to vidím. A to si musím postavit, nějaká hlava, sice to asi nepřečtu. Jo, je to německá mince, teď to je přečtení konečně. Teď je to konečně k přečtení, je tady ta orlice. Tam toto nebylo k přečtení a je to vidět, že to je pětimarka. Pětimarka, 1935, stříbro, no tak to je luxus. To je krásný a ve výborném stavu teda. Ve výborném, tam ta bude horší asi. Ale ta je tak podobně velká. Jsme si našli tu první, to fakt nevím, jestli to je pětimarka, ale vypadá, že jo, ale nějaká poškozená, uvidíme po vytištění. Ale tahle vypadá dobře. Tahle je teda nádherná. Tahle je teda krásná. Ještě to takhle přiblížím. 1935. Tak to mám fakt velkou radost teda. Fakt velkou radost. A nevypadá ani moc poškozená. Tak to je krásný. Tu víc teď čistit nebudou, to očistíme až doma. Tak to je paráda. Jsem to kopnul, protože takové signály vydávají víčka a ale ty bývají hloubš. Krásných 35, 32, 33, tak je to tady lítá. Trošku uvětšený. Musím ještě trošku očistit, hlavně, že mám kryt proti dešti v autě. Ale ono teda jenom krápe. Hele, budeme si to dohledat. Co to máme za překvapení teďko, že tyhle ty signály jsou vynikající na Vanquishi nad 30, od 30 do 40, že tady je stupnice do 40. Hele. Co nám tady už bziká? Joj, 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 joj. Tady už se něco vyvalilo. Zase trošku. Je teda pěkný bláto, musím říct, že teda je pěkný bláto, když se podívám na gumáky, tak ty jsou zaprasený pěkně. Takže se vrátíme k tomuhle tomu, tyva, že by to byla znova pětimarka, jo. No, tak se na to podíváme. Ty vypadá snad, že jo. To je možný. Tak si to takhle očistíme spolu. Já ještě vemu kartáček. No fakt, že to je německá mince. Už vidím orlici i to písmo toho Schwabacha. Ale hele, tohle je trošku silnější. Hele, já to očistím a mrkneme se na to. Tak po očištění opravdu to je další pětimarka. Tentokrát z roku 1936, jak je vidět, je to taková tmavší. Tady ta strana, tady je to mírně prostředku poškozený, ale to jsem neudělal já. To není ode mě. Jakož byla hodně teda zase nějakých do 5 cm prostě jako jo, tak možná jak to tady vláčili, tak i někdo vzal tím strojem. Ale fakt, to jsem teda nadšený. Když se pak podívám, ještě až dokončím, začíná pršet, to musím úplně skončit. Tak se podívám, co to je za tu první minci. Teď bych řekl, že je trošku menší než tady ty. No ale uvidíme. Tak to je teda nádhera teda.
To je teda luxus. S IDčkem 15 tady máme nějaký kus šperku. Nevím, co to je. Jestli to byla naušnice nebo nebyla, ale to mi připadá na naušnici docela velký, ale je to možný. S takovýma nějakýma kamínkama. Takže s IDčkem 15. Takže. Tak jelikož začalo dost pršet, byli jsme na tom poli pouze hodinu a půl. Tak se jdem povedat, co jsme tam našli, většinou se z toho viděli, neviděli jste tady ten, tenhle ten, to bude asi do košile, nebo nevím. Tady jsou ty dvě pětimarky a tadyhle ta, co jsem našel první, na to trošku prší, je evidentně menší, než tam to, jestli to bude dvojmarka, nevím, jestli se v tu dobu dělali. Uvidíme, ta je hrozně špinavá, takže tu musíme očistit, ještě si to takhle otočíme. Jo, 1935 a 36, tohle to vůbec nevidím. Tadyhle je 20-tník, sokolský sled, 10-tník, jednohalíř a tadyhle ta. Asi naušnice, nebo co to bude, nevím, s těma kamínkama. Tak a příště se na to pole 100% vrátíme, aby jsme udělali do ohledání. To pole je docela velký a mincí se tam nachází hodně. Takže uvidíme, co nás příště bude čekat.